Technická pomoc odstraňování překážek kopidlo, kopidlo, silnice mezi kopidlem a lednicí, pák Skromna OA, asi bez zranění, bez bližších informací. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 na PPS 371 CAS 24 na technická pomoc, odstraňování překážek, kopidlo, kopidlo, silnice mezi kopidlem a lednicí, pák Skromna OA, asi bez zranění, bez bližších informací. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 na technická pomoc, odstraňování překážek, kopidlo, kopidlo, silnice mezi kopidlem a lednicí, pák Skromna OA, asi bez zranění, bez bližších informací. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 na technická pomoc, odstraňování překážek, kopidlo, kopidlo, silnice mezi kopidlem a lednicí, pák Skromna OA, asi bez zranění, bez bližších informací. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371. Jdeme, jo? Let's go. Na kopidla. Ty kopidlem, ale nic jde rychlejší na kopidlo. Na hlečku. Ty mi poslali, nic jde rychlejší. Jste toho pokud pravu? Tak, to. 351 vyjíždí na padlý stromy na silnici Manětín Brdo, to je neprůjezdný. A dále jsou ještě popadaný stromy u benzínové pumpy, dále je přetržený drát u stodoly pana Brunera, takže jsme volali na elektrárny, aby nám vypli proud. Příjem. My jedeme teďko, hele, okolo tebe k zásahu, jo, já nevím, kdo to čau. Bylo pěkně, vej. Bylo pěkně, vej. Bez zranění tam píšou, takže je to možný, tam je tam něco. Ale jsou před náma plasy.
sprej máme, cpát. A vy jste domluvený? Nejste. Co domluvený? No, na to ještě něco psát, ne? Jo. Zajistit, aby pojďte byli pro tady informovat čert. Rozumím, čert je informovaný, ale mám všechny lidi venku, takže uděláte mi dřív ty větší trasy a na tyhle ty menší se bude dostávat později, abyste o tom věděl příjem. Prošáme za budem. Prosím tě, když to tam uzavřete, jestli to tam čekáme i provozu, tak to uzavřete, aby tam prostě nikdo nejel. Příjemný.